jsem teda vždycky říkal, tetička Chorvátová, to byla jenom tetička, zlatá tetička, je to úžasný člověk. Vždycky jsem k ním došel, když jsem a jenom tak na návštěvu nebo i tak, když jsem potřeboval něco, aby mě naskládali čepec nebo gargulu, tak vždycky s tím úsměvem to nikdy nezapomenu. Prostě jak to vyzařovalo ten klid a pokoj od nich. Já jsem teď říkal kolikrát, jako už po tém pohřbu, že jak jsem se viděl, že umřeli, že by měli jít rovnýma nohama do nebe. Už takové prostě tetičky už je málo kde jako. Takže ona se věnovala výrobě krojů a i opravám krojů. Ne? Ano. To bylo z které oblasti, to je tady z té Kyjovské? To bylo hlavně z Kyjovska, ano. Severo Kyjovsko a i do Kyjova. Takže ještě taková menší vzpomínka. Máš nějakou takovou vzpomínečku na první setkání s ní? Kdy to bylo? Já jsem kdysi k ním asi před 10-15 rokama, co jsem se s nima seznámil, přes známý, tak jsem jel, to ještě bývalý doma u nich, ještě jsem mají poznal toho manžela jejich. Když jsem tam jel ušití pávky a úplně jako byli nadšená tím, jakože jsem někdo po nich prostě něco chce a byli rádi, že to můžu udělat a byla by radost. Velká radost, jakože to udělali.